Krásný dobrý podvečer. Vítáme vás na další přednášce nebo moderované diskuzi z cyklu Geografické pondělí, které pořádá Geografická sekce Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. A než se dostaneme k samotné diskuzi, tak mám tu čest tady přivítat pana proděkana za geografickou sekci, který vás přišel pozdravit. Tak dobrý podvečer. Já jsem moc rád, že vás můžu přivítat na dalším geografickém pondělku v takovémhle hojném počtu. Já to nebudu moc zdržovat. Já především chci poděkovat panu profesoru Janskému, že zorganizoval, zařídil tuhletu akci, ale který dále odmoderuje a že vlastně sehnal, oslovil dva velmi důležité hosty na téma, které se nás víceméně všech týká a už to nebudu zdržovat, protože sám jsem zvědavý na to, co tady uslyšíme, tak vám chci jenom popřát hezký zážitek podvečer a věřím, že se dozvíme spoustu zajímavých informací. Děkujeme, pane proděkane. Mám mluvit sem nebo sem? Vážení, děkujeme za pěknou účast. Doufám, že tady nejste většinou, protože jsem říkal na přednášce, že byste tu měli být, ale že jste přišli o své vlastní vůli v touhou za poznáním, za novými informacemi. Já bych chtěl uvést oba pány, které, jak jste si přečetli na těch monitorech, jsou oba našimi absolventy. A chtěl bych zdůraznit, že zřejmě Přírodovědecká fakulta produkuje velmi dobré absolventy, když oba pánové mezi záplavou inženýrů z ČVUT to dotáhli až na post generálních ředitelů. Takže pro vás určitě motivace, budete-li dobří a budete se snažit, tak máte tady krásné vzory. Prostě i s tím přírodovědným vzděláním můžete prorazit skutečně na vrcholy hor i na vrcholy svých kariér. Já bych ještě chtěl říct jednu věc, připomenout. Píše se rok 2025 a před 150 lety v roce 1875 byla poprvé uvedena slavná skladba ze symfonické básně Má vlast Bedřicha Smetany názvem, a to poznáte vy, když vám to teď tedy pustíme, Jakube, můžeš zmačknout knoflík. Poprvé zazněla teda před 150 lety a hádejte, co je to za skladbu. Znám kraj, kde zlátne réva a poutník netuší, že proud řeky se vlévá tam večer do duší. Znám kraj, kde vláček píská a čas tě nehoní. Už vím, proč se mi stýská, když louky zavoní. Já vím, že jednou svářu krátký boj porovní. Na mě sám už vrátí zpátky z hor do rovin. Kam, kdo to ví? Kam, kdo to ví? Zpátky k nám, zpátky k nám. Když mladá generace rodičů a naspíval jednou skladbu, která je drahá našim srdcím a myslel jsem, co prosím? Tak sebou, když jsem si to přečetl na tom proužku, jestli s tím můžeme začít? Určitě. Takže teď už víte všechno a já předám slovo pánům ředitelům, kteří se mezi sebou domluvili, kdo začne, kdo bude pokračovat a já jim do toho budu lehce vstupovat. Takže kdo začne?
Jestli můžu, Marku, vzhledem k tomu, že tam není nic o povodních, tak začnu já. Jo? Tohle to mělo být takový překvapení nakonec, ani nevím, jak se to tady objevilo teďka. Musím říct, budu se upřímný, abych Karla Gotta nevybral zrovna k prezentaci jako Vltavy. A víš, kolikátýho přesně to bylo odehráno? A byl to duben, ano. Jakože on zkouší vás, tak já vyzkouším jeho teďka. Bylo to 4. dubna. Bylo to 4. dubna. Tady se vám to teďka jenom budou ukazovat snímky, které je to z prezentace, která byla v listopadu v kampusu Hybernská, nebo kampus 21, že jo, v Hybernské, kde je to poskládané fotografie od pramene Vltavy až do soutoku s Labem. Ty barevné fotografie je vlastně současný stav, jak to tam vypadá. Ty černobílé fotografie jsou vlastně z té doby, jak to vypadalo, když Bedřich Smetana Moulast psal. Já jako ředitel Povodí Vltavy velmi oceňuji, že byť byl z Litomyšle, že jo, známe všichni Smetanova Litomyšl, takže třeba nenapsal Labe. To už se samo o sobě tak divně vyslovuje, ale že věděl, co je hezké, věděl, co je dobré a věděl taky, co je krásné, protože vlastně všechno, prosím, ne, já vás slyším. No to já si musím píchnout do Labe, že jo, protože vy to tady víte, že jo, že kam teče Vltava? No, kam? Kam? Teče do Severního moře, přesně tak, protože Vltava je opravdu hydrologicky, je to Vltava, co teče do Severního moře, nějakého roku 980, když byl Ota první v Magdeburku, tak v rámci kontributu, jezdili pro kontributy na Kutnohorsko, tak to pomenovali Labe. A pak byly ještě nějaké další mezinárodní dohody, kdy v podstatě už to takhle zůstalo, takže my se tak škárlíme s kolegy, že Labe je největší pravostranný přítok Vltavy, což hydrologicky je správně, ale jinak už o tom nebudeme mluvit. Jak je dlouhá Vltava? 13 minut. Jinak asi 435 kilometrů, ale je to tak nějak. Tady jenom vidíte ty snímky, říkám, jde to rychle, co už jen tak neuvidíte, bylo to tehdy také pěkné, byla tam vodoplavba, existuje projekt, který se jmenuje Vltava slavná a splavná. Je to v gesci Národního památkového ústavu během letošního roku, kdy se budou dělat různé aktivity, včetně návštěvy různých hradů a zámků, které provozuje a spravuje teda Národní památkový ústav. V červenci bude zahájena od pramenu Vltavy štafeta, kdy jsou různé úseky, jich asi 42, budou se sbírat vzorky vody a půjde to až do Prahy a přijede to na jednom z vorů, který tam možná byli vidět taky z hlediska vodoplavců Vltavanu, kdy to potom převezme paní prezidentová, odnesou to na hrad a celé to bude zakončeno velkou výstavou o Vltavě, která bude na Pražském hradě do konce letošního roku. Takže když budete mít chuť, tak existují nějaké webové stránky, jejichž adresu teď nevím, a když si dáte Vltava slavná a splavná, tak na to narazíte, kde budou k tomu určité informace, včetně té štafety a tak dále. Takže toliko k té Vltavě. A to měl být závěr. No určitě, my jsme se tak domluvili. A končí trestním oznámení na podniky povodí, tak. Takže Mark Lídr, ředitel ČHMu. Dobrý den, dámy a pánové. Sami jste to viděli, jak to vypadá, když jsme se domluvili, že budu začínat. A já si k tomu sednu a jo. A ještě vás poprosím o prezentaci, nebojte se, nebudu sentimentální. A ani vám nebudu pouštět Karla Gotta. Ale aha.
Jo, děkuju. A nebojte se, ani si nebudu léčit nějaký mindráky, protože my máme ve správě celou Českou republiku, takže se nemusím vymezovat oproti ostatním povodím. Takže to můžu vzít rovnou. Ta moje prezentace doufám, že nebude nudná. Když by byla nudná, myslím si, že to snadno poznám podle vašich výrazů v obličeji, protože sám moc dobře vím, jak to vypadalo, když přednášející byl uspávač hadů a v této přednáškovém sále jsem jako už mockrát spal a co mě tady nejvíc bavilo, byly ty mateční hodiny tamhle ty vzadu úplně na konci, který vlastně pohánějí všechny ty hodinové ciferníky tady po budově, nebo poháněli, takže až půjdete, tak si je můžete hezky prohlídnout. Tak to je asi můj největší poznatek, který jsem si z přírodovědecké fakulty odnesl. Ne, to byl vtípek. Takže já začnu, zkusím tedy klikat a bude to... Dobře, zkusil jsem, dobře. Časová osa. Je to časová osa, to znamená, co se dělo před samotnou událostí 14. a 15. září roku 2024, abyste věděli, jaké jsme měli k dispozici informace a co jsme vlastně dělali. Takže my v neděli už jsme měli první indicie z globálních modelů, protože my máme k dispozici 8 modelů celoglobálních, které vlastně dělají ty předpovědi 7 až 10 dní dopředu o tom, že by mohla na základě tlakové níže Boris, která se pravděpodobně, to vypadalo, že by se mohla usadit nad jižním Slovenskem a Maďarskem, k nám mohla dostat poměrně významné srážky. V pondělí my jsme udělali první výhled takzvaných nebezpečných jevů, což ještě není samotné vydání výstrahy, ale je to upozornění na to, že by se něco mohlo dít. Toho 14. a 15. září byla sobota a neděle, tak jenom to říkám proto, abyste věděli, jak jsme ty informace měli k dispozici a samozřejmě, že kdyby nám ty informace nevyšly a ty předpovědi nevyšly, tak by se mi to všechno prezentovalo daleko hůř, než se mi to prezentuje teďkon. Zhruba asi tak, jako jestli se Labe vlévá do Vltavy nebo Vltava do Labe. Ale, takže my jsme měli tyhle ty informace a hned v úterý se nám ty modely potvrdily a vypadalo to, že situace by mohla být dramatická. Tam se potvrdili akorát v tom, že by ty srážky, a nebojte se, ty obrázky přijdou, mohly být poměrně intenzivní, akorát ty jednotlivé modely se od sebe lišily, jak moc intenzivní ty srážky a jak kde by mohly být. S tím, že hned v úterý já jsem teda zvedl telefon, když se to v úterý potvrdilo a kontaktoval jsem pana ministra životního prostředí Hladíka s tím, že to vypadá, že by mohl s velkou pravděpodobností nastat velký průšvih. A stejně tak, jako jsem informoval pana ministra, tak jsem obvolal všechny generální ředitele povodí, a to včetně Povodí Ohře, kterýmu jsem řekl, jako neboj se, tebe se to pravděpodobně týkat nebude. A říkal jsem, hele kluci, dávejte si pozor, vypadá to, že by něco takového mohlo přijít a buďte na to připraveni a budu vás průběžně informovat dál. Potom já tady kliknu a tady uvidíte vlastně... Doufám, že klikám na správný čudlík, tak ještě to zkusím na... Aha, vidíte to, tak ťukám na ten druhej. Dobře. Nebude nejlepší, když budu ťukat do klávesnice, co? Asi možná jo, při mý šikovnosti. Takže tady vidíte, jak vlastně se lišily ty modely. Ten model, který je z vašeho pohledu vlevo, dával ty srážky poměrně dramaticky vyšší než ten model vpravo. Ten model vpravo je německý model, který my máme k dispozici. Ten model vpravo je model Evropského centra pro střednědobou předpověď se sídlem v Redingu. Vy pravděpodobně výsledky tohoto modelu budete znát. Používá je aplikace IRNO.
Není to tedy žádná norská předpověď počasí, není to žádný norský model, je to model evropský a vidíte, že jednak se to liší poměrně dramaticky, co se týká zasaženého území, ale jednak se to liší i v celkovém úhrnu srážek. Zatímco ten německý dával, že by mohlo spadnout až 405 mm, tak to ECMWF dávalo zhruba polovinu v těch nejzasaženějších oblastech, což potom, co se týká důsledků a průtokových situací, má poměrně významnou odezvu. Ve středu na základě mého telefonátu pan ministr svolal do parlamentu jednání, kde vlastně byl pan ministr životního prostředí jako předseda ústřední povodňové komise, pan ministr zemědělství a pan ministr vnitra. Byl jsi tam taky ty, Petře, předpokládám. Takže a tam vlastně jsem prezentoval vlastně ty informace, které vy jste teď viděli. A taky jsem prezentoval to, že vydáme výstrahu na nejvyšší nebo extrémní stupeň nebezpečí. My máme výstrahy 3 stupně, nízké nebezpečí, střední a extrémní nebezpečí, to se liší barvami, je to žlutá, oranžová a červená ta výstraha a vždycky je to kombinace, řekněme, míry intenzity toho jevu a míry pravděpodobnosti toho výskytu toho jevu. To znamená, jestliže je vysoká pravděpodobnost, že bude velmi intenzivní jev a je jedno, jestli je to vítr, srážky nebo něco podobného, tak pak vydáváme červenou výstrahu. Ve středu je zapotřebí taky říct, že vlastně na základě této informace bylo přerušeno jednání vlády, kdy vlastně páni ministři informovali jednotlivé hejtmany o tom, že se blíží poměrně nepříjemná situace, ale takže proběhla taky tisková konference, na které jsme informovali o tom, co by se teda mohlo dít a informovali jsme obyvatele republiky, aby jaksi byli ostražití, ale aby taky nepanikařili. No a ve čtvrtek 12. září začíná pršet. Často dostávám otázku, jak jako jsem se v té chvíli cítil, když na jednu stranu vydáte tu výstrahu, na druhou stranu pak vidíte, co se v reálu děje, jako co vlastně člověk cítí. A oni jsou to dva pocity. Na jednu stranu je to smutek a lítost a respekt z toho, co ta příroda dokáže. Na druhou stranu, a teď to bude znít hnusně, ale mně se hrozně ulevilo. Protože já si vůbec nedovedu představit, co by se stalo v případě, že my bychom vydali tu výstrahu na ten extrémní stupeň nebezpečí. Svolali jsme všechny ministry, obvolali jsme podniky povodí, kteří začali manipulovat na nádržích a zvětšovat retenční prostory. Co by se stalo, kdyby se ta výstraha jako nenaplnila? To už by nám nevěřil vůbec nikdo, on nám nikdo moc nevěří, to je takový jako folklor, ale to už by nám nevěřil vůbec nikdo, takže jako mně se vlastně trošičku ulevilo, že začalo pršet, ale pořád jsem si říkal, prší málo. Ve čtvrtek už právě, a to je na tom jako to zvláštní a zajímavý, se svolaly povodňové komise a svolala se ústřední povodňová komise. Což je na tom zvláštní, děkuju. Zvláštní je na tom to, že zasedala ústřední povodňová komise ještě dávno předtím, než vůbec nějaká povodňová situace přišla nebo nastala. To bylo poprvé v dějinách České republiky, kdy zasedla ústřední povodňová komise ještě předtím, než byly dosaženy stupně povodňových aktivit. Takže no a pak se jednalo s hejtmany a pak jsme začali přepočítávat modely. A tady vidíte, jak to vycházelo ve středu. To už jsme tady měli akumulované srážky a to se nakonec ukázalo jako jeden z nejpřesnějších odhadů s tím dostatečným předstihem. To znamená, ve středu my jsme prostě vzali průniky ze všech modelů a vzali jsme ty nejpesimističtější hodnoty a nejvyšší úhrny, které ty srážkové modely dávaly a takto jsme to vynesli do mapy.
Co se nakonec neúplně povedlo, je na tomhle obrázku v celku vidět. Jsou to dvě věci. Jednak to, že vlastně Ostravsko, kde pak spadly poměrně intenzivní srážky, tady v těchto modelových výpočtech vypadalo, že by moc spadnout nemělo, a jednak to dávalo velmi vysoké úhrny na povodí Sázavy. A tam ve chvíli, kdy prostě naši hydrologové, z nichž jeden tady sedí, ale nebudu se na něj dívat, abyste se na něj nedívali taky a nepoznali, který to je, tak ve chvíli, kdy řekli, jaký by mohly být průtoky v Havlíčkově Brodě, že by mohlo týct Sázavou až 500 vteřinových kubíků, tak to jsou jako okamžiky, kdy se vám prostě udělá špatně od žaludky, jako z té hrůzy, protože tam, kde běžně teče kubík vteřinovej, tak představa, no jak malinko víc, ale záleží jak kdy, tak představa, že tam poteče 500 vteřinových kubíků někde, kde na něco takového vůbec, na takovouhle míru katastrofy nejsou připraveni, tak fakt se udělá člověk už špatně. Takže já jsem volal starostovi Havlíčkova Brodu, abych ho varoval. No tomu se muselo udělat ještě hůř než mě, tak mě se ulevilo. Takže to bylo tímhletím způsobem. No a my jsme vydali tedy tu výstrahu a tady vidíte tu textaci, já ji nebudu přečítat, prostě vydali jsme, kdy jsme prostě dávali, že by mohlo spadnout až přes 300 mm na návětrných stranách severních hor, především pak Jeseníků, takže ono ve chvíli, kdy ten horní interval dáte neohraničený, tak je těžký se netrefit. No a tady už vidíte výsledky modelu s vysokým rozlišením. To je model Aladin, který v tuhletu chvíli používá 24, tuším, zemí z Evropy, kdy my to počítáme, co 2,3 kilometrů máme jeden výpočetní bod a to je jeho výhodou, že je jaksi velmi přesný, protože v případě takovýchto situací ta orografie hraje velmi významnou roli. Jeho nevýhodou je, že to umí počítat jenom 72 hodin dopředu, jenom v úvozovkách. I to je dostatečně velký předstih. Chtěl bych říct, že na ty jednání Ústřední povodňové komise chodil i generální ředitel Hasičského záchranného sboru, pan generál Vlček. Takže i oni se mohli dopředu připravovat, jak oni říkají, prostředky a síly. To je taková vojenská terminologie, ale z vás na vojně bylo málo. Takže tím jsem nechtěl urazit ty starší. Tak, no a teď se tedy stalo to, že v pátek 13. shodou okolností byl to pátek, se vlastně prší a jsou dosahovány první stupně povodňových aktivit, ale je to právě tím, jak správci jednotlivých povodí začali manipulovat a vlastně byly dosahovány díky tomu, že upouštěli z nádrží. No a my jsme museli udělat všechno proto, aby nespadl náš web, protože v tu chvíli máte miliony přístupů, vyšší 100 000 až miliony přístupů během 24 hodin, kdy prostě se dívají lidi na hydrologickou předpovědní službu, protože tam vidí, jak se pravděpodobně ty průtoky budou vyvíjet a tak podobně. No a v sobotu začalo pršet. V sobotu začalo velmi, velmi intenzivně pršet s tím, že to byla ta nejvýznamnější část té srážkové epizody, kdy jednak došlo k nasycení těch povodí, což bylo jedno štěstí v neštěstí, že ty povodí předtím byly poměrně suchý, takže poměrně velká část té spadlé vody se zachytila v půdě, ale ve chvíli, kdy se vám zaplní ten půdní profil, tak to všechno jde povrchovým odtokem a to se taky stalo. No a byl vyhlášený stav nebezpečí, no a v neděli to začalo kulminovat, kdy prostě byly přesaženy hodnoty průtoku odpovídající stoletému průtoku. Teď se podívejte, tady vidíte, jak to tedy ve skutečnosti bylo. Tohleto je skutečný úhrn spadlých srážek, kdy
vlastně byly zaznamenány rekordy všude možně, včetně absolutního rekordu spadlých srážek za 24 hodin za celou dobu měření. My letos oslavíme 250 let měření ve stanici Klementinum, takže samozřejmě, že Klementinum asi není úplně nejreprezentativnější stanice, nicméně dovedete si představit, za jak dlouhou dobu, jaké rekordy ty srážkové úhrny překonaly. Já tady jsem sliboval, že nebudu mít nějaký animace, ale mám. Co je tady zajímavý, je tady tenhle ten pík, kdy vlastně vidíte tu míru té intenzity těch srážek. Kdy vidíte, jak ta míra té intenzity neustále stoupala, a to byla jedna z těch věcí, na kterou jsme upozorňovali, která by mohla nastat, že by se mohly vyskytovat takzvané vnořené pásy konvekce. To znamená, že do toho intenzivního stálého deště se vám ještě dostanou bouřkový mračna a začne vám vypadávat prostě srážky z bouřek, takže kromě intenzivního deště se vám k tomu ještě přidá větší intenzita právě z těch bouřkových srážek, takže vidíte, že ten hodinový přísun byl skutečně extrémní. No a tady vidíte stupně dosažených povodňových aktivit. Standardně jsou 3 stupně povodňových aktivit, to znamená tam, kde nevidíte kolečka nebo je vidíte slabě, tak nebyly dosaženy, zeleně, žlutě, červeně. Tam, kde je to zlověstně růžové, tak to znamená, že to jsou hodnoty vyšší než je Q50, to znamená vyšší než 50letá voda. Takže vidíte, kde všude na území České republiky byla dosažena nebo překročena jaksi hodnota 50leté vody, a samozřejmě, že teď se dělají výpočty, jaké hodnoty vlastně byly překročeny, a jsme i v některých případech u 500leté vody a podobně. No a tady vidíte naši vodoměrnou stanici, já si myslím, že to je Bělá Mikulovice, to znamená ta nejpostiženější část, kdy to vidíte, že je to vlastně idyla, a tady vidíte, jak ta voda postupně stoupala na Bělé v Mikulovicích. No a tady vidíte, jak to skončilo poté, když ten průtok prošel. Měli jste možnost tam vidět takový malý domeček. To byla naše vodoměrná stanice, kde my měříme průtoky a vlastně ty vstupují online na naše webové stránky, kde si je všichni můžete prohlížet. Takže vidíte, že my jsme přišli o velkou část i naší technické infrastruktury, to znamená, že nám to odneslo vodoměrné stanice. Já jsem měl i hezčí obrázky, ale ty si myslím, že už tady, jo, vidíte, tak tady jsou schůdky ještě. A tam někde byla vodočetná láť a podobně. Takže nám to způsobilo samozřejmě velké škody. My jsme, musím říct, nám ta webová infrastruktura nebo ta síťová infrastruktura naštěstí nespadla, to musím zaklepat. A bylo to díky 3 věcem. Za prvý díky tomu, jak naši lidi odváděli skvělou práci, prostě náš back office, jak fungoval. Věc druhá byla, že část těch věcí, a speciálně to byly rozlivové mapy, jsme přesunuli na server do Ameriky. A věc třetí byla, že jsme okamžitě prostě poskytovali naše surový data Seznam.cz, Mapám.cz a Mapy.cz je prezentovali na svých stránkách, takže my jsme dokázali část těch lidí, který to zajímalo, jak to bude, jsme dokázali odlifrovat prostě na komerční servery, u nichž je pravděpodobnost toho, že spadnou menší než u těch státních. Ale i ty státní jako zůstaly a udrželi se, takže zaplať pánbůh. No a tady, jasně, tady vidíte další vodoměrnou stanici, kdy vidíte, že ta řeka si našla koryto po obou stranách této stanice, takže ta stanice není úmyslně původně budovaná na ostrovu, ale vidíte, jak vlastně ty vodoměrné stanice dopadly. Tak tahle je vidět, že byla dobře postavená, to jako... Nicméně to chuděra nepřežila. Taky zajímavý je, že do poslední chvíle, a kdybychom
ji neposunuli nazpátek, tak jako přenášela ty data pořád. Jo? I když byla takhle posunutá, tak přenášela pořád. Víte co, největší problém nakonec se ukázal ještě v něčem úplně jiným a to byly přenosové sítě, mobilní signály, datové sítě, kdy vlastně ty BTSky, já nevím, co to je za zkratku, ale používali to český radiokomunikace, vlastně to jsou ty přenosové jednotky na mobilní signály, které jsou všude možně, jim postupně začaly vypadávat, protože prostě byly pod vodou a neměli jsme k dispozici v řadě případů taky datový spojení, ale naprostá většina fungovala a běžela. No a tady to si myslím, Petře, by si poznal. Já si myslím, to je naše společná stanice, to je Nežárka, tuším, ne, Hamry, nejsou to? Jo. Tak vidíte, že nejenom ta voda samotná, ale tím, jak se všechno podmáčelo, a to byla druhá věc. Ono všechno bylo extrémně podmáčené a do toho přišel poměrně silný nárazový vítr. A ten silný nárazový vítr pak působil prostě sekundární škody tím, jak se ty stromy jednak lámaly, ale především vyvracely. Takže my jsme kromě toho, že jsme vydávali výstrahy na extrémní srážky, na extrémní průtokové situace, tak jsme do toho ještě museli vydávat výstrahy na silný vítr a upozornit, že by to mohlo způsobit škody. No, shrnutí. Tak, situace byla minimálně stejná jako povodeň v roce 1997 na té Moravě. Místy byly i horší. Srážkové úhrny dosáhly přes 500 mm, to znamená, byly extrémní, přesnější údaje budou k dispozici až v rámci zprávy o vyhodnocení povodní. Já bych chtěl říct, že po každé extrémní povodně se dělá zpráva o vyhodnocení povodně, jednak se hodnotí předpovědi, příčinná situace, jednak se hodnotí fungování těch jednotlivých orgánů, podniků povodí, krizových složek, hasičského záchranného sboru a pak se to nakonec předkládá vládě a vláda na základě této zprávy o vyhodnocení povodně přijímá celou řadu opatření. Zpracováním té zprávy byl pověřen Český hydrometeorologický ústav, kdy vlastně ta první verze zprávy, tuším, už byla předložena do vlády. Nějak tam byly problémy trošičku v nějakém legislativním procesu, ale první část byla a já bych řekl, že to, že vždycky po každé povodni se u nás udělala takováhle zpráva o vyhodnocení povodně, tak vlastně a za to musím být vděčen našim předkům. Jednak samozřejmě těm předkům v Českém hydrometeorologickém ústavu, na podnicích povodí, ve výzkumném ústavu hospodářství, samozřejmě svým kantorům. To bych tady chtěl jako obzvlášť vypíchnout. Jinak to standardně nedělám, když nejsem na akademické půdě, ale když jsem na akademické půdě a sedí tady, tak bych jim chtěl poděkovat za to, že prostě se to zvládlo právě tímto způsobem, za to, jakou odvedli práci a to i přesto, že Petr Kubala i já jsme nebyli nejlepší studenti teda. Tak Petr Kubala určitě ne, no. Takže, co se povedlo? Povedlo se to, že se nám povedlo říct, že to bude průser. Dostatečně v předstihu. Povedlo se uvolnit prostory na nádržích a efektivně použít pro transformaci povodně. To uvidíte v té druhé části, ne, v třetí, protože první část Petr Kubala už měl, ačkoliv jsem ji měl mít já. Takže já mám druhou, takže Petr bude mít třetí. Povedlo se operativně vytvořit prezentaci záplavových území. To znamená, kde se lidi mohli podívat, kam až ta voda bude dosahovat a co všechno v té dané obci nebo v extravilánu bude při jakém průtoku zaplaveno. Takže to bylo to, co jsme umístili do té Ameriky. Povedlo se nám, jak už jsem říkal, spolupráci se Seznamem, udržet v provozu webovou prezentaci, tak vidíte, tady už jsem všude se vytahával, zpracovávat modely okamžitě po aktualizaci meteopředpovědí.
víte co, ty lidi, kteří tam seděli a počítali ty modely, tam seděli nepřetržitě. Seděli tam 24 hodin, ty lidi nechodili spát. A když, tak si šli prostě zdřímnout na 2 hodiny a čekali, než budou mít nový výsledky numerického meteorologického modelu, aby mohli spustit výpočet srážkotokových modelů a vědělo se vlastně, jak to bude s těma průtokama, jak to bude s těma hladinama, což je naprosto obdivuhodný, že to zvládli a já jim za to po každý děkuju. Povedlo se taky našim hydrologům, který taky nespali a jezdili do terénu, protože musíte měřit. Za těch situací vy musíte tam, kde to jde, měřit, abyste měli co nejpřesnější informaci o tom, kam až ta voda tekla, jaký byl tedy ten průtok. No a co tedy úplně na závěr, že povodně byly, jsou a budou. To je další věc. To, že budou, ještě automaticky neznamená, nám se to povedlo, že se nám to povede příště zase. Pravděpodobně ne. Protože víte co, povodně existují různé typy, mají různé příčiny, některé příčiny se předpovídají snáz, některé příčiny se předpovídají hůř. Tohle byla situace, která je obtížně, ale relativně snadněji předpověditelná než v případě bleskových povodní, kdy vlastně vy máte čas pár hodin dopředu. A vlastně je to kombinace právě míry nasycenosti území a míry té příčinné srážky. Takže my děláme i indikátor přívalových povodní, takže tolik, že moderní technologie fungují a pomáhají, no to asi jo. V řadě případů, že další věc je, že jako doopravdy nemá smysl řešit, jestli to je důsledek změny klimatu nebo není, protože ty povodně chodit budou, chodili historicky, byly historicky dlouhá období, relativně dlouhá bezpovodní, byla období s relativně četnějšími povodněmi a na to, abychom mohli říct, že toto je důsledek probíhající klimatické změny, tak prostě na to máme málo čísel, málo dat, abychom byli schopni to jednoznačně prokázat. Takže to, že probíhá, o tom není sporu, to, že to má doprovodné efekty, taky není sporu, ale nikdo nemůže vyloučit, že by tato situace nenastala, kdyby klimatická změna neprobíhala. Měli bychom to využít, no jasně, a tady jste ještě viděli, jak teda veřejnost hodnotila fungování vlastně jednotlivých hráčů při té povodni, to znamená, vidíte, že nejlíp jsou hodnoceny hasičské sbory a v celku bych řekl, ne úplně správně, podle mýho názoru je hodnocena vláda, protože mám pocit, že ty ministři a vládní představitelé, včetně pana premiéra, který byl na zasedání ústředního krizového štábu, fungovali tak, že jsem si vůbec nedovedl představit, že by tak fungovat mohli. Takže za to jim taky patří dík. Takže tím jsem se dostal na konec své prezentace a samozřejmě, cože? Co ty tam se chceš vidět? Jo, ty bys tam začal. A jako mluvčí jako humanitárních organizací, nebo? Dobře. Můžeš tady začít, Petře. Je to tvoje. Já děkuju panu řediteli ČM. Zabývat prognózou dešťů, které třeba dopadají na malá území, nejsou to ty regionální srážky, tak tam ta prognoza je vždycky velice problematická. Já bych ale řekl, že nezaznělo tady, že vlastně ty předpovědi se povedly daleko lépe, než při těch předchozích událostech. Když se vrátíme 2013 červen a hlavně 2020,
tak to, co teď předvedl Hydrometeorologický ústav, zatím mluvím k ČHMu, tak bylo naprosto excelentní, ty modely vyšly a já vlastně tady mám první otázku pak na pana ředitele Povodí Vltavy, jestli ty modely jaksi byly kvalitní a dostatečné pro tu manipulaci na vodních dílech. To hned tě dám, Petře, slovo. Já bych ještě dodal, že Mark Reeder se tak osvědčil, nejen on sám, ale hlavně jeho lidé, z nichž velká část prošla těmito škamny a jsou to lidé, kteří absolvovali přednášky z meteorologie, klimatologie, hydrologie, vodního hospodářství. A když přijedete do Komořan, tak téměř v každé místnosti najdete naše bývalé studenty. Takže i ty se přičinili, to jsou ty, kteří nespali a kteří tedy přispěli k tomu, že pan generální ředitel dostal státní vyznamenání za zásluhy, za což teda velmi mu to přejeme a je to velká výjimka. Prosím vás, kdy dostal meteorolog, hydrolog státní vyznamenání? Já vůbec o žádném nevím. Jo. To se dává jiným lidem v české zemi, že jo. To kdejaký herec má státní vyznamenání, ale aby to dostal hydrolog nebo meteorolog, to je naprostá výjimka. Myslím, že Marek je první dokonce. Jo. Samozřejmě, že to přeju i nadcházejícímu řečníkovi, ten to dostane zřejmě příště. Ne, já to Markovi hrozně přeju a nejenom proto, že je meteorolog, nebo hlavně, že je to on, protože to je naše věčné věci. Já jenom, proč jsem požádal, aby to tam nechal, tak já v tom grafu, ono to s tím souvisí zhodnocení nebo vnímání postupu prací ve vazbě vlastního průběhu povodní a potom těch bezprostředních zásahů, které jsou, tak když se na to podíváme, tak s výjimkou té vlády, já taky nevím, proč dopadla tak špatně, ale podívejte se, že vlastně všichni dopadly dobře, protože hranice mezi velmi dobře a poměrně dobře ani nevíme, jak byla definovaná, takže vlastně víceméně z 90% to bylo hodnocené ty kroky, že byly správné. A je tady, můžu si pustit tu svoji teda teďka, je tady plno jiných ještě lidí, kteří do toho byli do toho zapojení a o kterých tady ani nemluvíme. Jo, děkuju. Já jsem si udělal nějaké poznámky během toho, kdy tady Marek mluvil a tak je rozdíl mezi námi dvěma tady, že jeho tatínek mě zkoušel fázový diagramy. Jo. Nás to nikoho nebavilo, nikdo jsme tomu nerozuměli. A jeho neskoušel, neměl. Takže jako, no, celý život, jo. A tak. A my jsme tam chodili, já nevím, jako, už se to nenosí asi, že vy se všechno naučíte, nic neopisujete, nebo máte to všechno v hlavách a my jsme byli tehdy z těch fázových diagramů tak zoufalí, že jsme na těch zkouškách a tak chtěli co nejvíc jako najít mimo hlavu, že jo, protože to nebylo možné se naučit. A on nám dělal jeho táta to, že nás zásadně zkoušel v místnosti, kde byl stůl, sice dlouhý, ale měl takhle jenom ty 4 nohy, takže tam nebyly žádný takovýhle věci, aby bylo vidět, co kde máme za tašku a co se tam dá z toho vyndat a tak. Nefungovalo to. Takže to má Marek v tomhle měl velmi dobrý informační náskok. Já bych možná navázal na to, co tady hovořil, než se pustím dál. Co to je? Než se pustím dál k tomu, pak bych na to zapomněl, že zmiňoval, jak byly poničené meteorologické stanice, byly přerušené vůbec dálkové přenosy, zejména na severní Moravě a ve Slezsku nefungovalo vlastně to propojení mobilních operátorů a nebyly to dny, byly to desítky dnů, kdy to vlastně nefungovalo, protože ty stanice jsou v místech, které vůbec nebyly ani dostupné potom těžkou technikou, vojáci se tam nedostali. A říkám to tady jenom z toho důvodu, že vemte si, jak jsme naladěni na vlnu digitalizace, vaše generace určitě, ale v rámci krizového řízení na digitalizaci vůbec nemůžete spoléhat. Protože jedna věc je to, co tady popisoval a myslím, že já tě budu chválit jako jo, něčem, tak abys jako to dneska.
tak že třeba využili ty zahraniční servery, že se domluvili s mapama.cz, protože ty mají rozhodně lepší to informační zabezpečení a ty informace se díky tomu dostávaly opravdu k tomu, kdo chtěl. Na druhé straně, když se podíváte na starosty obcí, na povodňové orgány, tak to jsou lidé, kteří potom v tom místě rozhodují a oni neměli to spojení, neměli ty podklady a pokud ty povodňové plány měli pouze v digitální podobě, tak byly v pytli. Čili jenom chci říct, že tady neustále platí zásada, že pokud se týká krizového řízení, tak ty podklady je zcela nezbytné mít vlastně i v tištěné podobě a hlavně vědět, kde jsou, protože to potom tam jde o životy. Já teda, Marek vám tady popsal tu linii, že Čehánu se předpověď povedla, ta letošní, nebo ta loňská při těch povodních, kam všude dávají informace, já to řeknu teďka z té výkonné složky, kteří vlastně za organizace, které pracují s těmi daty, které tady vlastně byly popsány a které byly zmíněny. Když jsme byli požádáni o tu prezentaci, tak já tady budu mluvit o povodí Vltavy, jak chtěl pan profesor Janský. Samozřejmě obdobně si to můžete promítnout na severní Moravu, na jižní Moravu, na Moravskoslezský kraj, na povodí Labe. Tady jenom chci ukázat síť přehrad Vltavské kaskády, která dokáže zadržet 1,4 miliardy kubíků vody. Každá ta nádrž má nějaké účely. Samozřejmě paradoxně ta Vltavská kaskáda má prioritní účel nadlepšování průtoku v době sucha. Čili minimální odtok, který musí jít z Vltavské kaskády, a je to v profilu vrané, byť jsou tam všech z těch 9 přehrad, tak musí být 40 metrů krychlových za sekundu. A jinak, co se týká ochrany před povodněmi, tak je pouze v rozmezí 15 až 20%, protože logicky, když vezmete, že sice prochází nám veškerá voda z Jihočeského kraje Vltavskou kaskádou, ale Berounka je absolutně neovlivnitelná, Sázava, ta se vtéká mezi Orlíkem a Slapy teda do toho, takže to jsou řeky, které nejdou žádným způsobem regulovat a proto tou nejvýznamnější nádrží, která tam je, tak je vodní dílo Lipno, které má povodí nějakých necelých 1000 km čtverečních a vodní dílo Orlík, které má povodí, velikost povodí 12 000 km čtverečních, Marku, 12 000. Věděl jsem to říkal. A to já občas řeknu nějaké věci, kterých si nikdo nevšimne, a to se známe všichni, že? Tak. Co se týká té Vltavské kaskády, tak plní svoji funkci vlastně v případě těch extrémních hydrologických jevů, a teď je to i přesně, jak bylo řečeno, nebavme se o klimatické změně, ty povodně byly, jsou a budou, takže tady vidíte povodně 2.2, 2.6, 2.13, teďka rok 2024, sucho 2.15, 2.15 až 2.18, 2.19, 2022 a tak dále. Orlík. Já musím jít dál, protože nevadí to, že půjdu sem, abych na to viděl. Já tam mám něco ukázat, že jo. Takže tady vidíte průběh povodně vlastně vodním dílem Orlík. Když to vezmu v takových těch prostých číslech, tak pravda je ta, že asi všude jsme měli štěstí, že povodní předcházelo relativně suché období. Takže hladiny ve vodních nádržích, a to v rámci celé České republiky, byly na relativně nízkých úrovních. Když vezmu Orlickou nádrž, tak vzhledem k tomu, že tam se nyní buduje jedno velké protipovodňové opatření, dodělává se tam jeden doplňkový bezpečnostní přeliv, tak i z důvodu těch stavebních ta hladina v nádrži je výrazně nižší. Což jsou důležité hodnoty, když se podíváte na tadyhletu úroveň a tadyhletu úroveň, tak to je takzvaný retenční prostor a to je prostor v té nádrži, který vždycky musí být prázdný a slouží pouze k transformaci povodňových průtoků. Když se podíváte, kde byla hladina před touto povodní, tak se pohybujeme zde. A to bylo ráno tím, co jsem říkal před chvílí. Tady, když si vzpomenete na to, co říkal Marek, že 9. to bylo asi pondělí, že jo, tak nějak nám telefonoval. On to řekl trochu jinak, než řekl vám. Sice tady použil taky jedno vulgární slovo, a to použil, i když mluvil s náma. A prostě nevěděl,
nestalo se co. A teďka nastává to, proč to tady říkám. ČH mu vydalo předpověď vlastní až 11. Říkám až. A je to dáno tím, že musíme všichni postupovat v rámci prostě platné legislativy a platných kroků, které jsou. A nedělo se vlastně vůbec nic. To nakonec sám říkal. Od toho 9. v mediálním prostoru všude bylo, přijde nějaký průšvih. V Německu už ty povodně nakonec byly, že jo? Tam byla taky nějaká velká povodeň, která tam nastala dřív než my. A proč nic neděláte? A teďka, promiň Marku, a takovéhle předpovědi už bylo mraky, že se dělo něco hrozného a nakonec se nestalo vůbec nic. Takže vy v tu chvíli třeba nemůžete ty nádrže vypustit úplně celý, protože pak nezaprší, máte je prázdní a ty účely, jak jsem vám tam ukazoval na začátku, je nezbytné zabezpečovat. Takže tady je na tom vidět, že jsme přeci jenom ještě pomalinku snižovali, to si jenom protože se známe tak dlouho, tak jsme mu věřili. Ale jakmile začala platit ta výstraha, tak vidíte, že to snižování hladiny šlo výrazně níž dolů. A takhle to bylo u všech vodních nádrží, včetně v Moravskoslezském kraji. A abych se tady u toho nezdržel hodně dlouho, tak uvidíte několik grafů podobných na vodních dílech, kdy vždycky to červený je přítok, modrý je hladina a zelený je odtok. Takže tady vidíte, jak hladina klesá, zvětšuje se odtok, ale jak velký byl přítok. Co se týká té Orlické nádrže, tak maximální přítok, a teď je tam měření nebo bilanční, se pohyboval kolem 1000 metrů krychlových za sekundu a odtékalo zhruba polovina. Takže ta transformace byla téměř 500 metrů krychlových za sekundu. Co se týká nastoupané hladiny v metrech, protože to zajímalo média vždycky, kam ta hladina nastoupá, protože nadmořské výšky vám nic neřeknou v podstatě, tak nastoupala hladina asi o 7,25 metru oproti tomu, kde se začínalo. Takže vidíte, že té vody bylo mnoho a v podstatě transformovala nebo zadržela Vltavská kaskáda nebo Orlická nádrž 155 milionů metrů krychlových vody během této povodňové události. Co mělo negativní dopad tohoto? Že na dolním úseku Vltavy nebyla povodeň. A to bylo právě dáno těmi okolnostmi, které tady byly, že byl velký prostor. Když se podíváte z hlediska té hladiny, tak do toho retenčního prostoru byl využit ani ne 1/3 toho retenčního prostoru, čili dalo by se transformovat ještě víc té vody, kdyby byla. Ale na druhé straně to odpouštění bralo to, co tady bylo sdělováno, co se týká Sázavy. Na Berounce vlastně žádná povodeň nebyla, takže tam nebylo co řešit. A v Praze v Malých Uchli na Limnigrafu po celou dobu povodně se nepřekročil průtok 1000 metrů krychlových za sekundu, čili to nebyla povodeň žádná. A byť bylo v Praze postaveno protipovodňové opatření na některých lokalitách, tak to bylo všechno vysloveně preventivní. Tady pak vidíme jedno místo, kdy v době, kdy byla kulminace na středním Labi, tak jsme snížili odtok z Vltavské kaskády, aby se to nesešlo na tom Labi a nezvýšilo to potom problém směrem dál dolů po Labi. To trvalo 24 hodin a potom se to zase vrátilo na nějakých těch 500-560 kubíků. Tady vidíte příčinné srážky, to je ze zdrojů Českého hydrometeorologického ústavu, to počítali tvoji kolegové v Budějovicích. A dávám to sem z toho důvodu, že v povodí Vltavy nejhorší situace byla v jižních Čechách. Když se podíváte na ty jednotlivé úseky a jsou to příčinné srážky v milimetrech, že za 24 hodin, a když se podíváte potom na celé povodí Berounky, což je u Ústí do Vltavy, na tu hodnotu. A když se podíváte na Sázavu, tak žádných 500 nebo 700 mm, jak byla ta původní předpověď, která byla opravdu děsivá, ale pouze, říkám pouze v uvozovkách, 155 mm. Tam došlo vlastně k tomu, že ty srážky z té předpovědi se rozdělily částečně na Železní hory a zbytek odešel právě do Moravskoslezského kraje. Takže
ty jižní Čechy byly takhle zasaženy těmi příčinnými srážkami a tak, jak ty jsi tam ukazoval, že vlastně v Moravskoslezském kraji tu lokalitu, kde byly opravdu největší úhrn srážek, tak tady v Novohradských horách v Pohorské vsi 354 mm, což je taky docela děsivé číslo z hlediska toho úhrnu srážek. Tak. Tady jsem si asi zavařil, protože teď to budu muset všechno odklikat, tak se vám omlouvám. A prostě to jsou kulminace, které byly na jednotlivých úsecích, tak to prostě sledujte. Dostali jsme se na 100letou povodeň, na 50letou povodeň, na druhou. To je neštěstí. Ale tak. A to víš, jo. A dostáváme se na Lipno. Jak jsem říkal, Lipno je nejvýznamnější z hlediska té povodňové ochrany i z hlediska toho nadlepšování, tak tady vidíte stejný graf. A co se týká toho Lipna, tak zadrželo po celou tu dobu nějakých 55 milionů kubíků vody a snížilo transformaci z 204 metrů krychlových za sekundu na 20 a chvíli na 30 metrů krychlových za sekundu. Čili to jsou právě to, že zase vidíte, jak vlastně se s těma nádržema dá pracovat, kdy transformují relativně velké průtoky na nízké, což potom má samozřejmě vliv na níže položené toky, kde se nám potom ještě ke všemu do Vltavy připojuje Malše a Lužnice a další vodní toky, kde ty povodňové situace byly výrazně vyšší. Taky tady můžete vidět vlastně takové dva píky, a to je to, co zasáhlo vlastně jižní Čechy a je to velmi podobné povodně v roce 2002, která vlastně v srpnu měla taky 2 vlny. Nejdřív, že jo, příčinné srážky v Novohradských horách a potom asi do během týdne, ani ne během týdne, když povodí bylo nasycené, tak vlastně padly ty druhé srážky a ty způsobily tu vlastně hlavní škodu, protože ta první povodňová vlna byla de facto v nádržích transformována. Když se podíváme ukazuju tady vodárenskou nádrž Hřímov, tak ta byla velmi stěžejní z hlediska toho v jižních Čechách, kdy je to vodárenská nádrž, čili i při povodňových situacích musíte zásobovat obyvatelstvo pitnou vodou. Takže ty vodárenské nádrže jsou dimenzovány tak, že nejsou určeny prioritně k transformaci povodňových průtoků, ale jsou určeny manipulačními řády a to tak právě, aby neustále dokázali zásobovat úpravnu vody, nebo aby se dalo odebírat voda na úpravnu a nebylo narušeno zásobování obyvatel pitnou vodou, protože z Hřímovské vodárenské nádrže je zásobována v podstatě celá jihočeská vodárenská soustava. Takže tady vidíte, tady vidíte zase de facto podobný účinek, jak z 240 metrů krychlových za sekundu přítoku došlo na transformaci na nějakých 150 metrů krychlových za sekundu. Zase tam byly 2 vlny, ty 2 vlny měly od sebe zhruba 2 dny rozpětí a tady teda došlo k tomu, že to byla jediná vodní nádrž, kde jsme s povodňovou komisí projednávali takzvanou mimořádnou manipulaci, což znamenalo, že jsme některé kroky, které jsou uvedené v manipulačním řádu, zejména co se týká odpouštění z té nádrže, dělali trochu rychleji, než jak říká manipulační řád. Rybník Rožemberk. Rybník Rožemberk, to je jedno vlastně z největších protipovodních opatření v celém Jihočeském kraji. A je to dáno tím, že vlastně má velký retenční prostor. Kdo si vzpomenete, nebo jste měli nějaké informace o povodních z roku 2002, tak tam tehdy došlo k prokopání jeho hráze, aby se neprotrhl. Neustále se hovoří o jeho zapojení do protipovodňové ochrany, ale právě po povodních v roce 2002, tady vidíte na tom schématu, bylo vybudováno protipovodňové opatření, takzvané novořecké splavy nebo rozdělovací objekt a ten průtok se dělí na Starou řeku a na Novou řeku.
A samozřejmě ve Veselí nad Lužnicí se nám to schází. Během této povodně to byla jak hodinářská práce, kdy byl využít rybník Rožemberk k tomu, aby mohla odkulminovat nová řeka, a potom vlastně relativně delší dobu se odpouštělo z rybníka Rožemberk, takže ten průtok byl sice, nebo ten vyšší průtok trval o to déle, ale pomohlo to ochránit k tomu, že nebyla překročena 50letá povodeň, zejména pro obce Veselí nad Lužnicí, Planá, Soběslav a tak dále. Takže tím chci říct, že to bylo protipovodně opatření uděláno na základě povodně z roku 2002 a letos nebo v září při této povodni to bylo poprvé využito. Zase úplně stejný graf, kdy můžete vidět vlastně červená čára přítok, zase dva takové píky, odtok, jak se zvyšoval, tady vidíte, jak to potom trvalo dlouho a pozvolně a tady vidíte hladina, jak kolísala opravdu velmi pomalu. Musím říct, že tady v rámci ochrany před povodněmi, kde Veselí nad Lužnicí, Planá nad Lužnicí, Soběslav, Dráchov, Bechyně mají protipovodňovou ochranu právě na 50letou vodu a tam se držela asi týden takzvaná evakuační pohotovost, protože nebylo zřejmé, jestli se to podaří udržet právě pod touto úrovní. No a ono evakuovat někoho v noci je velmi špatně, že jo? Takže pak se to řeší, aby to bylo přes den, aby to nebylo v nočních hodinách, protože to většinou nedopadá moc dobře. Další vodní dílo v těch jižních Čechách byl Husinec, to je kuriozní tím, že v podstatě tam nemáte možnost nějakých výrazných manipulací, tam voda prostě nastoupá, jsou spodní ústí a pak je vlastně přepad, je to relativně malá nádrž, je taky vodárenská, protože to je záložní zdroj pro zásobování Prchatic. Zase tady vidíme dva píky a došlo k transformaci z nějakých 72 kubíků na 60 a následně na 42, takže ty škody to žádné výrazné nespůsobilo, byť v mediálním prostoru žilo. Nádrž Husinec přetéká, praskla, bylo to jenom tím, že to šlo prostě přes ten hlavní bezpečnostní přeliv, který tam byl, ale v tu chvíli se to těžko vysvětluje. Tady vidíte mapičku, kdy v rámci územní působnosti povodí Vltavy, která je 50% Čech, tak ty červené puntíky, to jsou postavená protipovodňová opatření, která při povodni v září 2024 byla uvedena do provozu. A vidíte, že jich je tam relativně hodně. Vidíte, že zejména v těch částech, kde ta povodeň vlastně byla a je relativně častá, není vždycky takhle extrémní, takže od toho roku 2002 se toho vybudovalo relativně hodně a bylo to znát teďka při té povodni. Ukážu vám potom nějaké obrázky, abyste viděli, jak to vypadá. Nebudu tady zdržovat tím, že vlastně na Lužnici, že ho vždycky si říkáme, veškerá voda od nás jenom odtéká, ale Lužnice samozřejmě pramení v Rakousku a ty přítoky z Rakouska, kde byla taky povodeň, byly neskutečné v té době, takže tam se odehrávalo spousta extrémních věcí, které tam byly. Tady ukážu pár těch protipovodňových opatření, které jsou právě v těch jižních Čechách. Lipno, tam došlo k tomu, že se udělaly i takovéhle hráze daleko od vlastního přehradního tělesa, takže dokážeme nastoupat s tou hladinou výše a rozliv na stoletou povodeň tam jde až do Rakouska, takže tam máme nějaký smluvní vztah s jedním klášterem rakouským, že pokud je to stoletá povodeň a vyšší, tak můžeme využívat jejich územních zatopení nebo zaplavení po nějakou dobu. Tohle je Lipno 2, tam takzvaný Vlnolamy, Český Krumlov, tady vidíte, tak tam to spočívalo zejména v prohloubení koryta a v rekonstrukci jezu Jelení lávka, který se samozřejmě při povodni dá sklápět, takže vlastně tím napomáhá tomu průchodu a nezduvá tam překážku. Tohle je ta vodárenská nádrž Římou, kde byl vybudován nový bezpečnostní skluz, vlastně, který napomohl tomu, že rychleji jsme schopni snížit tu hladinu. Tohle je mobilní hrazení v Českých Budějovicích, takhle vidíte, jak to vypadalo v Českých Budějovicích, čili to hrazení zafungovalo to. Vlastně všude se ta
tam, kde ta protipovodňová opatření mají, tak se ta voda všude udržela vlastně v rozsahu těch protipovodních opatření. Tohle je technické opatření na vodní díle Hněvkovice, kde se uzavírá plavební komora, vytvoří se tam situace, aby vlastně voda docházela projít, vidíte v září 600 metrů krychlových za sekundu, ale zase je to 10 až 20 letá voda, čili není to zase nic tak zvláštního. Tady to jsem sem dal z toho důvodu, že vidíte v intravilánu obce, kdy takovouhle strouhu můžete zkapacitnit a ono to na to stačí. Ano, je to hnusné technické opatření, které není přírodě blízké, ale z hlediska té ochrany před povodněmi, na rozdíl od toho hezkého řešení, jim pomůže. Takže to jsou některé úpravy, které byly tam. Vidíte, já jsem si myslel, že jsem tohle vymazal. Novořecké splavy, takže tady jsou ten rozdělovací objekt na Novou řeku, Starou řeku, Novořecká hráz, tam byl problém při letošní povodni, že se vám vyvrátí stromy, které jsou docela velké a ty vám můžou narušit statiku té hráze. Naštěstí to bylo v místě, kde když jsme to opravovali po povodních v roce 2002, tak tam ještě tovnicová stěna, takže trvalo to chvíli, než se to ověřilo, že než se našla dokumentace, jak jsem říkal předtím, aby jsme se podívali, že opravdu v té lokalitě to takhle je a žádné nebezpečí tam nehrozí. Veselí nad Lužnicí, to bylo, tam jsem říkal, tam trvala ta evakuační pohotovost asi 5 dní, takže tady vidíte taky, že neustále se to pohybuje. Tohle, to je součást toho protipovodňového opatření, tyto zdi, to jsme v intravilánu města, takže vidíte, že to zafungovalo. Obec Dráchov, Soběslav, tohle je vytvořený val, který tam byl, a tohle je přítok Soběslavy, takže zase zafungovalo. Planá nad Lužnicí, vidíte, mobilní hrazení fungují. Jenom k tomu bych chtěl říct, není to úplně optimální, tam je to asi 1,5 kilometru dlouhé, čili vždycky může nastat nějaký problém, že se to nestihne postavit. Ale díky tomu, jak ty předpovědi byly relativně včas tady v tu chvíli, a musím říct, že my jsme spolupracovali s českobudějovickou pobočkou z hydrometeorology opravdu dnes a denně, nebo 24 hodin denně, kontinuálně neustále celou tu dobu, tak se ty údaje zpřesňovaly na základě našich měření, na základě jejich hodnot a ten model potom nakonec během té povodně se tak odladil, že si troufám říct, že ukazoval opravdu relativně přesné údaje. Tak vidíte Bechyni Zářečí, to je jenom takové kuriozní, že tohle protipovodně opatření bylo hotovo v roce 2013, když přišla povodeň. A k tomu je taková historka, kdy vlastně, když přišla výstraha ČHMÚ, která nebyla tak přesná, že v roce 2013, jako teďka v roce 2024, tak ti místní občané, kdy ta povodeň šla vždycky po Lužnici a dostali tu výstrahu i od nás v sobotu večer, tak místo, aby to šli postavit, tak byli v hospodě a ráno se nestačili divit, co se stalo. Ona ta povodeň přišla ne po Lužnici, ale po řece Smutná. A to bylo smutné, protože když se to potom postavilo, tak to přesně zase tam byla na 100letou povodeň, kdyby to postavili včas, tak to měli ochráněný. Takže i to se může stát prostě. Lidský faktor, lidská chyba. Na Otavě ve Strakonicích tam byla udělaná velká protipovodňovka. Tady vidíte, že ani to nedosáhlo v písku, zase už jsme k těm mobilním hrazením, takže se to drželo. Tady fotka Poldr Bílsko. Možná slyšíte často, já ho nemám rád, teda byť jsme ho dělali, jo. Takže já osobně poldry považuji za spíš ohrožení. Čau Evo, máš tady manželku. Jo. Takže je to, když si vezmete v Polsku, třeba když půjdu do toho Moravskoslezského kraje, tak tam se při této povodni protrhl jeden velký poldr. On vlastně způsobí další druhotnou povodeň. Na druhé straně ty poldry postavíte a do té doby, než přijde nějaká povodeň, tak trvá roky, protože to nenaplníte jako cvičně, když tam ty srážky nejsou. A teďka je to nebezpečný z hlediska hrabošů, z hlediska vůbec udržování, z hlediska technicko-bezpečnostního dohledu. Takže potom ne vždy to
musí zafungovat tak, jak se má. Ale jsou jiné skupiny lidí, kteří si myslí, že to je prostě jediná cesta, že je poldr lepší než přehrada. 100% musím říct, že ne, protože v té přehradě máte i tu vodu, kterou pak můžete použít právě v době sucha a při jiných dalších účelech. A taky takový jeden novej máme. Co se týká, už teďka jsem v závěru vlastně, co nám z těch povodní vyplývá. Tohle platí při každé povodni. Když voda stoupá, tak všechno funguje skvěle. To nakonec popsal Mark, to můžu podepsat taky, ale jakmile je po kulminaci a začne to klesat, tak v tu chvíli se začne hledat, kdo je viník. Nashledanou. Hele, my jsme vám s Markem taky dali souhlas. Nás jste se neptal. Marku, řekni ano. Vy jste mluvil k těm dětem. Ke studentům, pardon. Pane Dek, ano. Mějte se. Nashledanou. A nastane vždycky taková situace, kdy přijedou politici, přijedou různí lidé, kteří v tu chvíli mají tendenci něco řešit, nabízejí zcela irelevantní řešení, nestandardní řešení, řešení v rozporu se zákonem a vlastně dělají tím medvědí službu těm postiženým, kteří tam jsou, protože pak zjistíte, že to vlastně z 90% vůbec nejde využít, ale ty lidi jsou v nějaké naději. A to si myslím, že je zcela špatně, ale je to při každé povodni. Čili musíme to tak brát jako fakt, ale je to prostě věc, která si myslím, že se doufám jednou podaří překročit, jelikož je to úplně zbytečný mezičlánek tohleto. Co se týká obecně této povodně v září 24, takže poslouchej, Marku. Správné předpovědi ČHMu, jo? Což je pravda. Díky tomu se to odehrálo tak, jak se odehrálo, to už jsme tady vlastně řekli oba dva. Význam právě vodních nádrží tam, kde jsou, protože tam, kde byli, tak dokázali transformovat ty nejvyšší průtoky, taky zaznělo vlastně od nás o tobou a je to to, co dokázalo pomoct ochránit. Pozitivní funkce opatření na ochranu před povodněmi. Opět tam, kde jsou. Když se podívali, jste viděli tu mapu povodí Vltavy, tak jich je tam relativně hodně. Když se podíváte na jiné části naší republiky, tak ne všude tomu tak je. A tady je to o tom, kde ti starostové jsou osvícení a chtějí tomu jít naproti. Je to samozřejmě komplikovaná diskuze s nimi a snažíme se je k tomu vést, ale když prostě někdo nechce, tak to neudělá. A z toho potom, jo, a pak tady mám vlastně otázku přírodě blízkých opatření. Jsme na půdě Přírodovědecké fakulty. Bylo tady několikrát řečeno, že oba jsme vzdělání přírodovědného, nicméně tady prostě je nezbytné konstatovat, že přírodě blízká opatření mohou fungovat pouze maximálně do úrovně 5 až 10 leté povodně, což při takové povodně, jako byla v září, je trochu irelevantní. A ještě ke všemu pouze, když jde o jednu vlnu, protože jakmile se to povodí nasytí, tak pak už ta funkce je úplně jiná. Říkám to tady z toho důvodu, že určitě jste zaznamenali diskuzi Nové Heřminovy, nebo prostě plno dalších věcí, mají být alternativní nějaký návrhy, což si myslím, že asi souhlasíme, to by tak být mělo všechno, ale nemůže se tomu dávat větší význam, než který to prostě fyzicky může mít. To nejde. Ale neustále se k tomu vracíme, zejména když je už 3 měsíce a déle po povodni, že jo. Kdyby se to vyřešilo během 2 měsíců všechno, tak je to snadný. Co je mylné, a taky jste to mohli zaznamenat právě zejména v tom Moravskoslezském kraji, když se někteří primátoři měst a starostové obcí sejdou a řeknou, že podají žalobu na stát, protože stát je neochránil. Stát v žádném případě nemá za úkol ochraňovat své obyvatele před povodněmi. Podle prostě vodního zákona a české legislativy je jednoznačně řečeno, že ochranu před povodněmi zajišťují všechny fyzické a právnické osoby a stát jim k tomu vytváří určitou podporu. Jste to vypnul brzo, tu kameru, že jo? No, nevím. A jak se poslechnete ještě, počkejte. A jo, tak naskle. Taky. A tam je vlastně k tomu to, že
ti, kteří začali proti tomu zbrojit a říkají, zažalujeme stát, že nás neochránil, se slovy, s retorikou. V roce 1997 tady byla povodeň. Všichni víte, co se tu stalo, takže všichni jste věděli, státe, co se mělo udělat. A teďka to říkají ti lidé, kteří jsou ti, kteří to měli udělat. Což jsou ti starostové obcí, ti primátoři a tak dál, protože tu ochranu před povodněmi zcela logicky musí jít z úrovně těch samospráv, která jako jediná si může říct, jaké území chce ochránit a na jaký stupeň ochrany. Stát nemůže přeci říct Ostravě, Brnu, Praze nebo někomu, vy se ochráníte na tohle. To nejde. Protože to nehledě na to, že pak nastane situace, že ČHM po vyhodnocení povodně změní ty údaje, že to protipovodní opatření je trochu jiné. Takhle to je prostě. To je ta logika. Takže ono to, ty slajdy schválně vychází jeden z druhého vlastně takhle, že s tím se bohužel setkáváme a stát tu podporu zajišťuje prostřednictvím programu, kde finančně podporuje ty obce, které to chtějí. Už od roku 1997 je program prevence před povodněmi na Ministerstvu zemědělství, teď už je nějaká 5. etapa. Ministerstvo životního prostředí má také určité programy, které jsou zase pro ty přírodě bližší, nejlepší, nebo mnohdy jsou dobré i ty kombinačce, které jsou přírodě blízké a technické, což byl třeba ten Rožmberk v tomto případě, ale prostě je to zcela zavádějící a zase není to fér vůči těm postiženým občanům. Takže to si myslím, že je nutné tohle také velmi vnímat. A teďka dám ještě slovo Markovi, který vlastně chtěl, aby vám sdělit něco ohledně toho, že od 1. ledna 25 nabyl účinnosti vlastně nový zákon o veřejné hydrometeorologické službě, který má docela zásadní dopady, zejména z hlediska těch předpovědí. Že? Víte co, já si myslím, že Petrova přednáška byla už dost dlouhá na to, abych ji zdržoval nějakým podrobným výkladem. Každopádně, ještě máme 10 minut, každopádně je to tak, že prošel a pan prezident podepsal zákon, který začal platit od 1. ledna letošního roku a je v ní jedna klíčová nebo dvě klíčové věci. První klíčová věc je, že pro účely státu a krizového řízení je jediná oprávněná organizace, která může vydávat výstrahu před nebezpečnými jevy a tím je Český hydrometeorologický ústav. Je to monopol, je to pravda, na druhou stranu vzniklo to na základě zkušenosti z Ameriky, kde ten trh byl úplně otevřený. A teď si představte toho starostu, nejmenovaného primátora ze Severní Moravy, kdy prostě mu dorazí 2, 3 odlišné výstrahy a on už je zmatený sám o sobě. A nedej bože, že dostane 3 výstrahy, kdy jedna bude říkat buďte v klidu, druhá bude říkat je to extrémní stupeň nebezpečí. A věc další, který ten zákon říká, je to, že jediný, kdo je odpovědný za hydrologické předpovědi, je ve spolupráci s podniky povodí Český hydrometeorologický ústav. To je taky důležitý říct, protože ne všude na území České republiky to fungovalo právě tímto způsobem a to ani v září loňského roku. Je to tak, asi je to zcela nezbytné tohle, i když samozřejmě i my, jako řeknu za podniky povodí, i mnozí další mají kolikrát tu tendenci, že s těmi daty, protože pracujeme společně a je v rámci povodňových komisí na ty členy vyvíjený tlak, že tak řekněte, jak to bude, že jo. Řekneme, zavolejte Riederovi. Takhle to chtěl, má na to zákon. Tak a teďka už jsme úplně v samém závěru, tak už se to tady říkalo prostě. Povodně byly, jsou, budou, je to přírodní jev, neumíme se jim bránit, to je taky nutný vzít v úvahu. Prostě tak extrémním povodním v některých lokalitách, jako bylo i teďka v září, jako bylo v roce 2002, se ani bránit nelze. Takže to je, nemůžeme poručit větru, dešti, zaplať pánbu za to a je nutné dělat ochranu nebo protipovodňové opatření tam, kde to smysl má a vždycky dokážeme pouze snížit jejich negativní dopady. No a tohle je teda, aby jsme furt tady nevychvalovali tu přírodovědeckou fakultu, tak pan profesor Broža je nestor vodního hospodářství Českého vysokého učení technického a ten vždycky říká, nepřipravujeme se na povodeň, která byla, ta příští bude úplně jiná. A tím se dostáváme jenom tady pár obrázků
kdy uvidíte povodeň roku 2002, která byla teda jako nejvíc katastrofická, že jo, co byla, zmiňovali jsme, vidíte 2 vlny. Nějaká předpověď ČHMu jsem sem radši ani nedal. Promiň. A to by bylo irelevantní. Je to dávno, byli jiní, nebyli tak dobrý, jako byli teďka. A je to dáno i těmi možnostmi, že jo, ty výpočetní techniky, vůbec modelovými způsoby, spoluprací, že jo, se zahraničními službami, takže myslím... A Mark v té době nebyl ředitelem Člověk, možná jsem to splet, tak to je tím. Jo, takže už víme příčinu. Čiže já měl vědět takových věcí ještě dřív, než jsem mluvil, tak ta povodeň mohla proběhnout ještě úplně jinak. Tak, tady vidíte prostě rok 2013, jak vypadala předpověď. To se týkalo zejména povodí Vltavy, tady někde je Orlická nádrž a Novohradské hory zase a Šumava. Tady vidíte zpřesnění mezi 1.6. a 2.6. Bylo to ze soboty na neděli. Tady vidíte zase ty bílý, no a ta realita byla taková, že když se podíváme na Lipno, tak v roce 2002 tam bylo 470 metrů krychlových za sekundu, stoletá voda je 359. A v roce 2013 tam byla, a to jsem sem nedal. To jsem sem nedal, tak to rychle přeskočím. Bylo to méně než v roce 2002. A tady se na to můžeme podívat. Přítok 340, odtok se pohyboval zase tady kolem nějakých do 90 nebo 110 metrů krychlových za sekundu, s tím, že neškodný odtok z Lipna je 90 metrů krychlových za sekundu. Neškodný neznamená, že nikde nespůsobí žádné škody dole potoku, ale jsou to takové, ty, že zaplaví to nějaký sklep nebo něco takového, ale opravdu žádné zásadní škody nejsou. Vidíte pak, že ta hladina nebo ten přítok velmi rychle klesne, ale ta transformace probíhá dále. To na Orlíku povodeň 2.2, největší 3009 metrů krychlových za sekundu. Co se týká stoleté povodně, tak tady je to 2180. Tady vidíte ještě v detailu tu předpověď, kdy ty příčinné srážky byly přímo tam. Takže ta odezva byla výrazně větší nebo rychlejší. Takže zejména z těch malých mezipovodí, Mastník, že jo, Rokytka, potom když půjdu dál dolů a všechno možný, takže ta reakce toho povodí okolního byla velmi rychlá a bylo to úplně jiný než v tom roce 2002, kde vlastně než to doteklo z Českých Budějovic do Prahy, tak byl týden slunečného počasí a vědělo se, že ten problém přijde. No, takže tady vidíte zase úplně stejný graf a vždycky se diskutuje o tom, což se nediskutovalo při té povodni 2024, jestli přehrady byly včas odpouštěny, a to právě díky tomu, že se to všechno dělalo ještě dřív, než pršelo. Tak tady vidíte rok 2013, taky jsme dostali trestní oznámení, to je jako nespravedlivý. Jo. ČHM něco vymyslí na nějakých modelech, které tak mohou být nebo nemusí být. A my jsme pak ta exekutivní složka, kdy už potom každý ví, že se to mělo dělat všechno jinak a lítá jedno trestní oznámení za druhým. Ale i tady je vidět, jak se snižovala ta hladina ještě předtím, než ty srážky vůbec přišly, že jo? Než se ten přítok zvětšil. Zase tady byl takovej malý pík, dokonce z obav před dalšími povodněmi jsme rozhodnutím Ústřední povodňové komise nesměli potom ty nádrže naplňovat, no a přišla zima, kde nebyla žádná zásoba vody ve sněhu a 2 roky jsme měli sucho a nedokázali jsme ty nádrže naplnit, čili to je jakoby druhá ta. Tady to je ten doplňkový bezpečnostní přeliv, ono už to tak skoro vypadá teďka tady v té části na Orlické přehradě, který je návrhem řešení po povodni v roce 2002. Vidíte, jak to všechno dlouho trvá. A tadyhle jsem chtěl jenom zmínit, když jsem hovořil o těch přírodě blízkých opatřeních, že mají teda výrazně menší schopnost ochrany před povodněmi, tak taky je děláme. Ale má to prostě svůj smysl a nemůžeme od toho očekávat, že prostě pomohou při tak velkých extrémních povodních, jako byla ta v roce 2024. Jsou to dobré počiny, je to spíš z hlediska retence vody v krajině, snažíme se tou cestou vyjít. Myslím, že když to vidíte, vypadá to velmi hezky. Někdy je to hezčí po realizaci, než když to potom zaroste, ale i tohle je hezký. Tady je blbý, že tady nám to zničil bobr. Takže to bylo, ale je to v podstatě nutné si tyhle věci uvědomovat a takhle je vnímat pak v té diskuzi. No a tady
Pravda vítězí, že jo, to známe. Tohle to máte v Karolínu dole v muzeu. Aspoň si myslím, že to tam je furt, tam jsem si to nafotil. A pak pan profesor Janský tam, myslím, do té upoutávky, já nevím, já jsem si původně přečetl, že to je od 5 nebo od půl 6, ale psal tam něco o těch povodních 2.13, 14, 25. To si určitě přečet z toho našeho článku. A já vám teď vysvětlím, já ti to vysvětlím, jak to vzniklo. 11 let. No, ale víš, kdo na to přišel? Já tady mám taky manželku, totiž víte. A ona je z toho ČVUT. A když jsme někdy v listopadu měli odezdat článek do vodního hospodářství, já jsem si myslel, že to nikdo neudělá, a pak jsem zjistil, že jsem poslední, tak jsem to musel napsat. Bylo to o víkendu, v sobotu, padalo listí, tak jsem řekl, že musím mít psát článek. A ona šla hrabat listí. A máme na Vysočině docela velkou zahradu na chalupě. A normálně pak přišla. Já byl celý den, jsem to psal. Dostal jsem jako takový jízlivý dotaz, jestli všechno, co píšu, mi trvá tak dlouho, anebo jestli je to tím, že ona hrabe listí a ho nemusím hrabat. A tak jsem jí to přečíst a ona pak řekla, no jasně, po 11 letech to všechno sedí, tak jsem to do toho napsal. Míra si to přečet ve vodním hospodářství, anebo na to přišel sám a jinou pointu to nemá, prosím vás, Marku, ne, abyste měnili modely, prosím tě, jo. Je to blbost, ale je to tak, to hezky vychází, tak si tím jako to. Takže já vám děkuju za pozornost a my jsme teďka vlastně, abyste nemuseli jít do hospody hned, jak jsme tady říkali, my bychom tu asi nebyli tehdy, když jsme studovali touhle dobou, tak se ptejte, na co chcete. Dej mikrofon. Děkuji, bylo to skvělé, samozřejmě, jako vždycky. Já bych ještě chtěl říct svůj názor k těm opatřením i přírodě blízkým. Ono je třeba říci, že jako každá povodeň je jiná, tak taky každé povodí je jiné. A prostě každé povodí potřebuje něco jiného. A byť to z hlediska protipovodňové ochrany, ta přírodě blízká se uplatňují třeba do 10%, tak je to strašně důležité pro retenci vody v krajině. Nejen pro protipovodňovou ochranu, ale i pro řešení sucha do budoucna. Já jsem teď byl na několika lokalitách v Plzeňském kraji, kde při přívalových povodních byla náves zaplavena bahnem do výše metru. Štěnovice u Plzně třeba. Když jsem tam přijel, tak náves byla plná bahna, buldozer tam dělal trasu pro průjezd aut. Prostě z těch kopců okolních stekla ornice a vytvořila takovouhle událost. To znamená, že je třeba i v tom kraji, v té krajině zmenšovat zemědělské hony, vyrábět ta opatření, které zpomalují odtok vody z krajiny, obnovit, jak to bylo dříve, přiblížit se té původní krajině, meze, různé přehráčky. I ty poldry mají svůj význam, ale jako doplněk. A na závěr bych řekl jednu takovou politování hodnou věc. Na Přírodovědecké fakultě je jeden profesor, nebudu jmenovat, který říká, že přehrada je jedovaté slovo. Už žádnou přehradu, ani vodárenskou, ani malou. Vy ničíte naši krajinu, zaplavujete cenná údolí. Biologický pohled. Pořád jsou tyhle ty lidé, kteří si myslí, že prostě zachráním zvláště ohrožený druh rostliny. Nemůžeme dopustit jeho zaplavení, zničení. Ale prostě ta společnost si musí říct sama, co potřebuje. Všichni musí ustoupit, i my přírodovědci. Takže samozřejmě, že budeme stavět další nádrže, byť malé, možná jenom vodárenské, ale všechno se musí doplňovat v té krajině. Ani přehrada to sama nevyřeší, ani ten polder. Všechno musí do sebe zapadat. Já jenom zase, abychom neházeli úplnou špínu na přírodě blízká opatření, tak řeknu svoji zkušenost teď z povodně ze září loňského roku, kdy vlastně my jsme zástupci v krajských povodňových komisí a podobně a byli jsme i v Olomouci. A primátor Olomouce říkal, tak podívejte se, já stojím před tím, že buď to budeme evakuovat sídliště 30-40 tisíc lidí, nebo nebudeme evakuovat sídliště. A vy, jako ČHMU, nám musíte říct, jestli já to mám evakuovat nebo ne. Že?
Tak jednak to bylo přehození té odpovědnosti na někoho úplně jiného, než komu to přísluší, ale celý to vyprávím kvůli tomu, že na Olomoucí je Litovelské Pomoraví. A Litovelské Pomoraví je jako poměrně velmi významná plocha. Já bych řekl, že míra účinnosti těch přírodě blízkých opatření je dána i velikostí té plochy, kde vlastně ta voda se může nějakým způsobem přirozeně rozlít. Takže my jsme počítali, a to bych viděl jako jednu z hlavních nevýhod těch přírodě blízkých protipovodňových opatření, my jsme počítali pořád dokola, co vlastně to Litovelské Pomoraví udělá. Protože víte co, v nádrži to spočítat umíme dobře, v korytu to umíme spočítat dobře, ale co to udělá v té volné krajině, je jaksi velmi obtížně spočítatelný. No nakonec jsme se dopočítali a říkali jsme tak, pane primátore, vypadá to, že vaši povodňovou ochranu, Olomouc má na 50letou vodu, tak vaši povodňovou ochranu, jak si ta hladina nepřekročí. A skutečně musím říct a musím poděkovat Litovelskému Pomoraví za to, že ten primátor by to jistě hodil na nás tu odpovědnost, že jsme mu řekli, že prostě nemá evakuovat a on neevakuoval, i když měl, a obráceně. Že jo. Takže musím poděkovat přírodě blízkým protipovodňovým opatřením za to, že zafungovali v tomto měřítku i za výrazně většího průtoku, než jsou ty nízké vodnosti. Vážení přátelé, nadešel čas otázek. Máte cokoliv tady na oba pány, ptejte se nebo vyjádřete svůj názor, jak chcete. Tedy máme nějaké dotazy. Vidím únavu ve vašich tvářích, ano. Tady máme pana docenta z naší katedry, který se zabývá hlavně sněhem. O sněhu to nebude. Já moc krát děkuju za oba ty příspěvky, moc si toho vážím, byl to perfektní přehled, jak to fungovalo. Já se chci zeptat na pana ředitele ČHMu. Vlastně mně přijde hrozně fascinující se podívat třeba zpátky na těch 30 let, co všechno se změnilo v předpovědích, jak fungovaly, kde byl vlastně třeba meteorologický model Aladin v roce 1997, kde vůbec nebyly hydrologické modely jako takové. A myslím si, že je výborný jako koukat tou perspektivou, co se za těch 30 let všechno podařilo, co se zlepšilo a kam jsme se vlastně dostali za tak krátkou dobu. Jsem to měl možnost v roce 1997 sledovat pouze jako náctiletý, v roce 2002 jako student tady této fakulty a pak samozřejmě dále. Mě by ale pak zajímalo teda, že po každé té povodni jsou sestavovány zprávy, o kterých jste vymluvil, které zároveň vlastně ukazují, kde jsou ta úzká hrdla, kam dál bychom se měli posunout, co bychom třeba měli zlepšit. Už víme třeba, co bychom měli zlepšit na základě vlastně informací, které máme z těchto povodní z roku 24 tedy. Děkuju za ten komentář. Chtěl bych říct, že v roce 1997 my jsme vůbec nedisponovali superpočítačem na to, abychom mohli provozovat vlastní model ve vysokém rozlišení. V tuhle chvíli máme 2 superpočítače a musím říct, že pro naše účely my potřebujeme takzvaný vektorový výpočetní výkon, my nepotřebujeme grafický výpočetní výkon a co se týká vektorového výpočetního výkonu, tak to jsou nejvýkonnější 2 počítače na území České republiky, takže díky tomu my můžeme provozovat klimatickou verzi modelu Aladin, kde modelujeme vývoj klimatu v tom vysokém rozlišení až do roku 2100. Na to můžeme někdy udělat přednášku, ale už bez Kubaly, protože no právě. Ale takže to je k tomuhle. Je pravda, že v roce 1997 my jsme měření na vodoměrných stanicích měli zabezpečeno tak, že my jsme měli pozorovatele. A to byli často dobrovolníci, kteří přišli k tomu toku a odečítali z té vodočetné latě vlastně kam až ta hladina je a pak vzali telefon, že nebyli ani mobily v tu dobu, pevnou linku nebo šli do budky a telefonovali nám, že to vypadá, že tam prostě je, já nevím, 2,5 metru. A takže jako ten posun je úplně ohromnej. Co by se mělo zlepšit? Já si myslím, že teď se ukázalo jako klíčový prvek úspěchu spolupráce.
to byl, víte co, tam prostě i ty politici si mezi sebou přestali hrát, kdo je z jaký partaje, protože byli z různých partají a začali normálně fungovat a začali normálně spolupracovat. Je to taky o tom, vidíte, že my s Petrem Kubalou se tady škádlíme, ale je to o tom, že prostě máme jako bezvadný vztahy i s podnikama povodí. Takže, ale ne úplně se všema stejně dobrý, takže tam my bychom potřebovali s některými podniky povodí, a nebudu říkat, s kterými tu spolupráci jako ještě víc prohloubit. Je jasný, aby krizové orgány v České republice dostávaly jedny ověřený údaje z jednoho místa. A ne, že se bude postupovat prostě podle nějakých výpočtů na 24 hodin staré meteoprognóze. To prostě, víte co, pak jako není možný se divit, že prostě nastaly ty průšvihy tam, kde nastaly a že byly tak velký. Další věc je, co je zapotřebí, je, aby ty starostové a prvky krizového řízení v městech a obcích, aby ten povodňový plán aspoň věděli, kde ho mají najít. Jo, aby věděli, kam mají do té knihovny šáhnout, protože tam mají telefonní čísla, kam mají volat, když by se něco dělo. A rozhodně by se pak nemedializovalo to, že pan primátor Opavy se dovolal na naši plechovou hubu, kde vám říká, jestli vás zajímá informace o klimatu, zmáčkněte tlačítko 3. Že jo? No ne, a to on v téhle krizové situaci skutečně dělal, že jo? No on tak nenašel to, že? Takže, ale on pak vysvětlil, proč to nenašel a bylo to docela důvěryhodné vysvětlení, ale jo, takže je to o tom, že jsme se domluvili s podniky povodí, protože my máme naši velkou srážkoměrnou síť, ale podniky povodí mají ještě někde svoje srážkoměry. Ty, Míro, máš taky, vy máte... Jo. Jo. Aha. Jo. Jasně. Jo. To by nám pomohlo. Jasně. Takže tam jde o to, že my jsme se s podnikama povodí domluvili, že pakliže ty srážkoměry budou udržovat a kalibrovat v režimu tak, aby to dávalo jaksi dostatečně relevantní čísla, že je budeme prostě sdílet společně a budou to společný údaje. Jo? Takže to jsou asi ty klíčové věci. Další věc je, co by vás mohlo zajímat, co by to mohlo zlepšit, je využití nástrojů umělé inteligence. Jednoznačně je to o tom, že Google právě vyvíjí a testuje umělou inteligenci na předpovídání povodňových situací a ten nástroj jako funguje relativně dobře. On bude fungovat především v takových těch monzunových oblastech, tam, kde mají nedostatky jednak měřících stanic, ale kde to má nějaký lehce naužitelný režim a chod a ne takový to typický středoevropský počasí, kde se to jako učí velmi špatně. Nicméně Google si po celé země kouli ze 4 kontinentů, z každého kontinentu vybral jednu zemi a z Evropy si vybral Českou republiku. Takže my máme možnost učit googlovský model prostě na základě našich dat a zase věříme, že Google na oplátku nám bude dávat tyhle ty výsledky. Takže není to jednoznačně o tom, že bychom si mysleli, že jsme nejchytřejší, ale potřebujeme prostě zapojit úplně všechny. A potřebujeme mít štěstí. Protože kdyby všechno platilo, co Mark tady říkal teďka a tak, jak to bylo, tak když si vemte, pořád tam byly ty 2 dny, když se nic nedělo, tak jsme iniciovali povodňové komise, všechny povodňové orgány měli čas na to najít ve skříních právě ty povodňové plány a tak dál. A to tomu hodně napomohlo. Kdyby to bylo jako v roce 2013, tak jsme úplně někde jinde s těma dopadama. Tak další dotazy. Promiň. Jakub Lanka. Tak já se taky zeptám Marka Lídra, hlavně teda zopakuju, že to bylo nádherná nejen studnice informací, ale byla to krásná show, taky mimochodem, takže za to děkujeme. Já to taky myslím vážně. Ne, myslím toho Ne, já jsem se toho Karla Gotta.
Ne, já jsem chtěl navázat na to úplně poslední, co jsi říkal, a to znamená umělou inteligenci, machine learning, do jaký míry při té hydrologické části modelování tyhle nástroje se odvažujete využít. My jsme o tomhle měli kdysi nějakou panelovou diskuzi s Honzou Danihelkou, který byl hrozně skeptický k tomu, ale říkal to, co říkali i jiní lidi ze zahraničí často, že těmhle nástrojům, že k ním je velmi malá důvěra, protože prostě je to black box, je to přístroj, u kterého nevidíte, jak je to spočítaný. Jestli ty nástroje používáte a jestli se odvážíte dřív nebo pozdějším věřit. Otázku. Děkuju. Takhle, nástroje používáme v tuhletu chvíli. Je to tak, že my používáme strojové učení a na to, když si pustíte třeba radarové snímky, tak tam je potom předpověď toho, kam zhruba ty srážkový oblaka půjdou, nebo kam se ty srážky budou pohybovat. Takže to je na základě strojového učení. My to používáme při zpracování dat z meteorologických satelitů, protože jsme členy evropského skupení, který vypouští své satelity. Konec konců teď jsou nový obrázky, jsou úplně fascinující, zase je to někde úplně jinde, než to bývalo. A co se týká využívání těch nástrojů, já si myslím, že když jsem seděl na zasedání Světové meteorologické organizace v Ženevě, tak za mnou, myslím, seděli nějaký 2 Kanaďani a teď tam ten Google předváděl, co mají k dispozici a oni to byli evidentně hydrologové a oni se tak jako k sobě naklonili a říkali, a máme po práci. A je to, já si myslím, že do značné míry z toho máme strach, jako z toho, že se bojíme, že to nebudeme mít zcela ve vlastních rukou, že nebudeme vědět, co to dělá a že by nás to mohlo připravit o práci. Tak jako stejně jako za průmyslové revoluce ty dělníci rozbíjeli ty parní stroje, tak já doufám, že to nebude tak, že meteorologové půjdou a začnou rozbíjet nějaký výpočetní centra, kde běží jaksi nástroje umělé inteligence, ale je zatím jednoznačně strach. A ten strach, já bych řekl, že je jednak jaksi čistě emoční, ale věc druhá je, že on je i faktický. Protože když se podíváte na Excel, podle mýho názoru, tak on vám jako jednoznačně během chviličky vyšvihne lineární regresy a to, že by někdo předtím odtestoval typ rozdělení těch dat, aby zjistil, že vůbec na to může použít parametrický statistický metody. To už neví vůbec nikdo. Takže oni to jako lidi běžně používají a používají to bez nějaký hlubší znalosti věci. A podle mě je strašně zapotřebí, tomu se neubráníme, to tam jako nastoupí, rozumět těm principům a vědět, proč to ta umělá inteligence tak dělá. A já si myslím, že je to stejně jako oheň. Teď přijdete, ne, počkej, ne. Jo, budeme končit. Že to je stejně jako oheň. Já si myslím, že prostě tyhle ty nástroje budou úplně skvělej sluha, ale hrozně špatný pán. A my se musíme dostat do té pozice, že to bude náš sluha, ale nikdy by to neměl být náš pán. A to je podle mě naivní představa, ale tohleto. Já souhlasím s Jakubem, s jeho obavami, protože dostáváme se do situace, že nevíš, co ti to servíruje, a když se podíváš na to další, že já zase půjdu do té výkonné složky po těch předpovědích, které budou nějaký, a začne nám někdo zasahovat do určitých kroků, co se má, kdy, kde, jak dělat. Já na to nahlížím s obavami a nevím, kde je ta hranice mezi tím sluhou a tím dobrým pánem. Tak vážení, spějeme k závěru. Je tady ještě nějaký dotaz, který by stálo za to odpovědět. Samozřejmě zůstala řada nádherných témat, třeba taková protipovodňová ochrana hlavního města by mě zajímala. Budu to diskutovat se studenty, budeme, nebo třeba ty nové Hřmínovy, to je na dlouhé povídání, ale také se o tom budeme bavit na přednáškách, takže my běžně se zabýváme třeba dopadem změny klimatu
na těch globálních tématech ledovce, že jo, máme v Kyrgyzstánu projekty, máme v Peru a tak dále. Teď je tam zajímavé téma, 3 měsíce nepršelo tam, kde pršet má v Brazílii, že jo, protože nepřišel monzun vůbec, že jo, Rio Negro má -7 metrů a tak dále. To jsou prostě záhady, které jsou v celém světě a my je nedokážeme pořádně vysvětlit. Ta příroda si s námi hraje a co my můžeme? My ji nebudeme poroučet, my se jim musíme přizpůsobit. A to je náš cíl do budoucna. Nemůžeme být překvapeni, jestli ta řeka nám přinese povodeň anebo sucho. Obojí patří k režimu řeky. Je to úplně normální. Musíme být jenom připraveni do budoucna. Takže vážení, moc vám děkuji za vaši účast, že jste to tak dlouho vydrželi a těším se, že se budeme potkávat dále při přednáškách a budeme pokračovat a rozvíjet tato témata. Děkuji paní řediteli Povodí Vltavy Petru Kubalovi. Děkuji vám za trpělivost. Mě teď tady, nevím, možná jste to zaznamenali, já to řeknu, ČHM má skvělý propagační předměty, jako třeba ponožky se sluníčkem a s mráčkem a tak dále, tak oni ty modely by mohli být ještě dokonalejší, kdybyste nedělali tyhle blbiny. Ale jak teďka se hodně čtete to na médiích, že jo, ohledně nějakého toho meteoritu, nebo co se blíží k Zemi, zaznamenali jste to? A vlastně minulý každý den byla nějaká předpověď, že jo, pravděpodobnosti, kdy to bude jednou 1,4%, 3,7% to. A jak to bylo každý den jiný, nebo se to měnilo už 2krát denně, tak jsem někde četl, že už je to skoro jako předpověď počasí ČHMu, tak to jenom Marku to vyznělo. No, nic, co na to mám. Míro, pokračuj v děkování. A stejně děkuji panu generálnímu řediteli Českého hydrometeorologického ústavu, panu Marku Rýdrovi. Moc děkujeme, že jste přišli mezi nás a vážíme si toho a doufám, že vám dodáme další schopné naše absolventy do vašich podniků. Díky a mějte se pěkně, hezký večer všem. Běžte už domů, prosím vás.